Ten konvoj, nebo spíš to, co z něj zbylo, by měl být přímo před námi. Poslouchám. Jdeme! Pozdrijem se, už jdem. Jasná věc. Postarám se o to. Nadviazali jsme kontakt s tými nákladiakmi. Všetci jsou tu. Můžeme vyrazit. Cesta vpřed bude nebezpečná. Držte se u nákladňáků a poskytujte jim podporu. Považujte to za hotové, pane. Pozriem sa. Presúvam sa. Tak sa pozrieme, čo tam je. Pozriem sa. Postarám sa o to. Preskúmam to. Mením pozíciu. Pozriem sa. Vidím nepriateľa. Kto zde? Lučo, pojďme hrnúť. Tak už to býva, pane. Vaše rozkazy. Za domov a svobodu! Áno, kryjem sa. Vaše rozkazy? Prozatím asi dobrý. Jdu tam. Nepřítel! Já pravím. Jaž toto viděl. Hej! Stoj! Čurt vás mi! Vašu mať! Myslím, že to byl poslední. Už idem! Áno. Připraven. Ano. Co se děje? Ano. Overím pozíciu. Zaujímám pozíciu. Pozriem sa. Rozumiem. Overím pozíciu. Áno. Pozriem sa. Thank you.
Áno, pane. Nepřítel! To zděs! Sojoď! Oblast podle roz, tak čistá. Sa pozrieme, čo tam je. Áno? Jasná vec. Áno? Musím se někam schovat. Presúvam sa. Áno. Rozumiem. Už idem. Presne tak, pane. Rozumiem. Presúvam sa. Nepřítel! Áno, pane. Jadu mal. Už idem! Nepriateľ! Rúžie k boju! Ak to musí byť... Zdes nikoho. Idem do útoku! Zdes vrak! Lidi střílejí na konvoj! Zastavte je! Připravena! Sadomov a svobodu! Poslouchám! Moudrá volba. Myslím, že to jako by poslední. Se stalo. Rozumím! Vidím nepřítele! Preskúmám to. Nepriateľ! Už idem. Kto je zdes? Presúvam sa! Radšej on, než ja. Jestli mají nákladňáky projet tímhle mrtvým bodem, musíme otevřít tuhle bránu. Je to jedna z těch situací, která se dá vyřešit výbuchem. Zkusíme tu v okolí nájsť výbušniny. Považujte to za hotové, pane. Pozriem sa. Áno, pane. Pane? Áno. Našla jsem výbušniny. Pozriem sa. Rozumiem. Tak sa pozrieme, čo tam je. Rudí střílejí na konvoj. Zastavte je! Áno, už tu. Nepřítel! Zaměřuju. Dle rozkazu. Útočím. Všude klid. Zatím. Počúvam. Áno, pan. Jasná vec. Áno. Preskúmam to. Pozriem sa. Považujte to za hotové, pane. Tak sa pozrieme, čo tam je. Áno. Presúvam sa. Pozriem sa. Už idem. Považujte to za hotové, pane. Jasná vec. Tak sa pozrieme, čo tam je. Rozumiem. Pozriem sa. Rozkazy, pane? To by šlo. Povídejte. To zvládnu. Co se děje? Povídejte, to bude pecka. Měním pozici. Rána je do korán. Můžeme pokračovat. Už jdu. Pozriem se. Už idem. Overím pozici. Pane? Ano, tady to půjde. Přesně tak. Rozumím. Nepřítel. Stoj! Jasné, chápem. Vidím nepřítel. Už idem! Myslím, že to byl poslední. Rozumím. Přesně tak, pane. Ano, pane.
Poslouchám. Ano. Rozkazy, pane? Najděte nástroje na opravu mostu. Rozumím. Ale dávejte si pozor na Rudé. Jasná věc. Těžká zbraň. Pozor! Hledám kryt. Overím pozíciu. Ano, jsem na cestě. Tu na pozici. Vidím nepřítele. Tohle je pro tebe. Připraven, už jdu. Zaujímám pozici. Poslouchám. Nevidím žádný boj. Vaše robce, beru všechno, co najdu. Jsem na cestě. Ano. Podíváme se, co je uvnitř. Jako by se stalo. Jak poroučíte, pane? Našla jsem opravářskou sadu. Postarám se o to. Ano, pane. Vidím nepřítele. Rozkazy? Opravy jsou hotové. Připravený. Jasná věc. Ano. A to musí být. Kryjem se. Už není koho zabíjet. Pozriem se. Ano, pane. Overím pozíciu. Podľa rozkazu. Táto továreň vyzerá, že sa už nejaký čas veselo rozpadá. Rozumiem. Na ceste je množstvo prekážok. Musíme ich odpratať. Vidím nepriateľa. Zameriavam. Ja preveriu. Presúvam sa. Hej, ty! Stoj. A to musí byť. Vidím nepriateľa! Nevidím žádný pohyb. Už idem! Podľa rozkazu. Ano? Rozumím! Když něco najdu, můžu si to nechat, pane? Můžeme pokračovat. Posledný kúsok. Poslouchám. Pozriem sa. Ano, presúvam sa. Pozriem sa. Áno, pane. Overím pozíciu. Skryjem sa. Vidím nepřítele. Rozumiem. Oblast je čistá. Pozriem sa. Presúvam sa. Vidím nepriateľa. Zaujímam pozíciu. Podľa rozkazu. Už idem. Presúvam sa. Ano? Dle rozkazu. Postarám se o to, pane. Tak já to vypáčím. Poslouchám, pane. Pozriem sa. Nákladňáky jsou v bezpečí. Dobrá práce, vojáci. Už idem. Připravený. Ano, pane. Jasná věc. Preskúmám to. Považujte to za hotové, pane. Ano, pane.
tom masakru nedokážu psát. Zkoušel jsem to několikrát. Ale nakonec se mi prostě nedostávalo slov. Postačí, když řeknu, že jsem naší vládě přestal věřit. Byl jsem veterán z válek jiných lidí. Přežil jsem a nemohl jsem na to být moc hrdý. Morozov, generál Rudých, byl poražen. To je pravda. Ale naše vítězství nás přišlo draho. Tolik smrti a utrpení. Bylo to horší než válka. Bylo to nesmyslné. Co jsme to provedli? Jedinou útěchou mi byla odvaha a přesvědčení našeho velícího důstojníka, který se v naší nejtemnější chvíli projevil jako skutečný vůdce. Major nás tím vším provedl a probudil v nás tichou, leč neutuchající víru v budoucnost. Nakonec se asi dá říct, že jsem tomu taky začal věřit. Ale jak jsme se blížili k cíli, nedokázal jsem dělat víc, než radit majorovi, když mě o to požádal. Protože jsem měl pocit, jako by můj život už skončil. Jako bych už neměl pro co žít. Rozkazy, majore. Nařídili nám zastavit na nádraží v Karimskoje a setkat se s jedním z architektů naší nové republiky. S panem Perglerem, diplomatem. Má pro nás balíček, který máme odvést domů. Hádám, že to musí být důležité, ačkoliv samozřejmě nemáme tušení, co v něm je. Naši vůdci nás opět nechávají tápat, ale trvají na tom, že na nás bude čekat loď. Po výměně s Perglerem se každopádně budeme muset rozhodnout. Slyšel jsem zvěsti o tom, že v den, kdy byla založena naše republika, jsme se stali nepřijatelnou hrozbou pro rudé i bílé. Což je absurdní. Máme umrznout na tomto bohem zapomenutém místě, jen abychom se pletli do záležitostí Ruska? Není snad jasné, že bojujeme proto, abychom se vrátili domů, k rodinám? No nic, dost politiky. Mapa ukazuje rozcestí vedoucí na sever a na jih. Tady. Upřímně očekávám, že v obou směrech narazíme na problémy. Možná budeme muset dokonce začít dávat zásoby na příděl. Zásob máme už tak málo a není pravděpodobné, že bychom tady našli další. Tohle místo je chladnější než hrob. Mám dovolení se vzdálit, majore? Musím se o něco postarat. Děkuju. Thank you.
Bílí se snaží přepadnout nedaleký tábor Rudých. Bez úspěchu. Trčí na druhé straně řeky. Opravíme ten most. Až dorazí, vyhodnotíme situaci. Samozřejmě. Myslím, že to byl poslední. Postarám se o to, pane. Vidím nepřítele. Našla jsem opravářskou sadu. Ano, moudrá volba. Pozice je zajištěna, pane. Poslouchám. Pozrím se. Ano, pane. Moc krát děkujeme, přátelé. Pojďme na tu vyhlídkovou věž na kopci, ať můžeme naplánovat útok. Pozrím se. Už jdem. Preskoumám to. Postarám se o to. Snažili jsme se ten tábor zabrat, ale nepodařilo se. Při posledním útoku Rudi zajali našeho kapitána. Odvedli ho do nějakého skladu za táborem. Zachraňte ho, prosím. Rudi vás nebudou čekat. Mením pozíciu. Presúvam sa. Nepřítel. Nepriateľ. Kryjem sa. Rozkazy? Na, chytej! Připraven, hledám kryt. Na, chytej! Zaujímám pozici. Jde se na to. Jdu do kryt. Ano. Pozdrím se. Vidím vozidlo. Nepřítel spustil poplach. Больше кофе. Здесь никого. Хорошо. Уж идем. А ну, пане. Прескумам то. Пресувам са. Pozrím se. Postarám se o to. Jestli nás to letadlo spatří, je po nás. Rychle se schovejte! Rozumím. Ano, rozumím. Uf, to bylo ofous. Rozumím. Vidím nepřítele. To zděs. Rozumím. Útočím. Zaujímám pozici.
Už jdu! Čas se přesunul, ano. Ho, když myslíte. Tak se pozrieme, co tam je. Tak se pozrieme, co tam je. Postarám se o to, pane. Poslouchám, pane. Samozřejmě. Vidím nepriateľa. Ano. Vidím nepřítel. Našla jsem klíč. Postarám se o to. Nepřítel. Rozumím. Idem do útoku! Ano, pane. Pozriem sa. Hľadám kryt. Vidím nepriateľa. Útočím. Připraven. Jasná věc. Nepriateľ. Ano? Děkuju vám, legionáři. V okolních lesích se schovávají další moje vojaci. Pojďme je najít společně. Jdu na pozici. Jdu na pozici. Co je to? Jdu do krytu. Rozumím. Ano. Připrave dle rozkazu. Rozkazy, pane? Som tu. Overím pozíciu. Presne tak, pane. Pozriem sa. Dle rozkazu. Už jdu. Pripravený. Podľa rozkazu. Vidím nepřítele. Som tu. Vaše rozkazy? Ťažká podľa zbraň. Rozkazu. Zaujímam pozíciu. Nepřítel! Hľadám kryt. Áno, pane. Připraven. To by šlo. Poslouchám. Jsem na cestě. Už jdu. Rozumím. Ano, pane. Jdu na pozici. Vidím nepřítele. Postarám se o to, pane. Jdu do krytu. Když něco najdu, můžu si to nechat, pane? Rozumím. Rozumím. Overím pozíciu. Rozumím. Pozriem sa. Áno, pane. Už můžeš vylézt. Dovedeme tě do bezpečí.
Presúvam sa. Nejspíš bychom měli Karkulce s těmi zlými vlky trochu pomoct. Ak to musí být? Ten les! Ten zatracený les! Rudi, vlci, zima! Všechno se mě snaží zabít! Počúvám, presúvám sa. Ještě, že jsme tě našli živého. Pojď, ano, porazíme ano, rudé společně. Podle rozkazu. Poslouchat. Dle rozkazu. Poslouchat. Ano, pane. Pozriem sa. Áno, pane. Rozkazy? Rozumiem. Už idem. Myslím, že další už nepřežili. Ty rudí pídaci většinu z nás umočili. Je čas donutit je za to zaplatit. Nedaleko odsud jsme měli dělostěleskou pozici. Musíme ji znovu obsadit a napadnout díky ní ten rudý tabor. Ano. Hledám kryt. Počúvám. Ano, pane. Rozumím. Ano. Ano? Poslouchám. Když jim zničíme dělostřelectvo a ten tank, budeme mít v nadcházejícím útoku výhodu. A je to. Teď už zbývá jen útok. Dám signál svým jednotkám. Tady se rozdělíme, ale zaútočíme společně. Bůh vás ochraňuj, legionáři. Sejdeme se po bitvě jako vítězové. Už idem. Presúvám se. Rozumím. Krakova čorda! Vidíte přítele. Podle rozkazu. Nepřítel spustil poplach. Vidíte přítele. Podle rozkazu. Vidím nepřítele. Zameriavám. Na, chytej! Připravenější už nebudu. Jde se na to, Millera. Připraven. Zaujímám pozici. Útočím. Už jdu. Měním pozici. Dle rozkazu. Vypadá to, že jsme v suchu. Co se děje? Jako by se stalo. Jako by se stalo. Ovládli jsme rudý tábor. Zbytky rudé armády se stahují. Dobrá práce. Vypadneme odsud. Všichni potřebujeme teplé jídlo a pořádný spánek. Ano. Přesně tak.
Hledám kryt. Podíváme se, co je uvnitř. Ano. Jsem na cestě. Přesně tak. Přesouvám se. Ano. Jdu do krytu. Jako by se stalo. Seberu všechno, co najdu. Přesně tak. Vaš skryjem, pozriem sa. Jasná vec. Tak sa pozrieme, čo tam je. Rozkužďu. Ano. Vaše rozkazy? Presne tak, pane. Už idem. Áno. Jako by se stalo. Počúvam. Pozriem sa. Tak sa pozrieme, čo tam je. Jasná vec. Áno, pane. Podľa rozkazu. Poslouchám. Považujte to za hotové, pane. Som tu. Rozumiem.
Obsadit letiště je smělý, leč nutný krok. Rudí nebudou váhat použít ty létající stroje proti nám. Musíme zajistit velitelství. Rudí ho budou urputně chránit, takže buďte opatrní. Slyšela jsem zvěsti, že na tomto letišti pracovalo několik legionářů. Myslíte, že tady pořád ještě budou? Připravenější už nebudu. Prověřím pozici. Tu do krytu. Podívám se. Rozumím. Prověřím. Zdravím, legionáři. Přišli jsme vám pomoct. Veďte nás, my vás budeme následovat. Dneska nemáme šťastný den. Podívám se. Vidím nepřítele. Já zkriadnu. Kto? Soudruzi, stáhněte se. Komisář povolává těžké zbraně. Gas! Up,
Můžete se spolehnout. Vidím nepřítele. Jdu do útoku. Prověřím pozici. Vidím těžkou zbraň. Útočím. Fatáko, zaměřuju. Můžete se spolehnout! Vidím nepřítele. Útočím! Sperhodě! Vidím nepřítele! Rozumím! Ano? Na, chytej! Dle rozkazu. Kdo zdě? Podívám se, nepřítel. Ano. Když myslíte... Rozumím! Vidím nepriateľa. Když myslíte... Jdu do útoku. Nepřítel spustil poplach. Nepriateľ! Další už nevidím. Vidím nepřítele. Připravdle rozkaz. Ano. Zajistili jsme velitelství, ale s naší to nebude. Rudí se na nás vrhnou se vší vervou. Měli bychom zkusit sebrat jim zásoby paliva. Nebudou moc létat a my budeme mít palivo na naši cestu. Dvě mouchy jednou ranou. Rudí vědí, že tohle palivo potřebujeme, takže ho radši odpálí do Království nebeského, než aby nám ho nechali. Rychle! Počkat, to je letecké eso Rudé armády? Ivan, Vladimír, něco. Říkají mu postrach nebes. Když ho zlikvidujeme, morálka Rudých značně utrpí. Povídejte. Ano, pane. Rozumím. Nepriateľ! Podívám se, když myslíte. Nepriateľ! Hledám kryt! Nepriateľ! Škoda. Muž, který vládl nebesům, skonal na zemi. Ale my budeme moct cestou do Vladivostoku klidněji spát. Škoda. Muž, který vládl nebesům, skonal na zemi. Ale my budeme moct cestou do Vladivostoku klidněji spát. Našla jsem klíč. Našla jsem klíč. Našla jsem klíč. Rozkazem, ano! Rozumím, jako by se stalo. Ano! Seberu všechno, co najdu. Co se děje? Postarám se o to. Ano? Zaměřuju. Ano! Rozkazy? Můžete se spolehnout. My
myslím, jdu tam. Že to byl poslední. Podívám se, jako by se stalo. Hledám kryt, prověřím pozici. Vidím nepřítele. Zaměřuju. Útočím. Co to bylo? Zber ho, děs! Rozumím! Už není koho zabít. Jako by se stalo. Poslou, musím... Ano. Jasná věc. Pane? Už jdu. Jsem na cestě. Ano? Ano. Poslouchá dle rozkazu. Postarám se o to, pane. Rozkazy? Dobře, jdu tam. Nepřítel! Ano, pane. Prozatím asi dobrý. Postarám se o to. Podíváme se, co je uvnitř. Postarám se o to. Vidím těžkou zbraň. Jdu do útoku. Oblast je čistá. Už idem! Vidím nepriateľa. Kto je zdes? Útočím. Stoj! Vaše rozkazy, pane? Na, nech poslouchám, to. Hledám kryt. Rozkazy, pane? Útočím! Pane! Ano? Jako by se stalo. Postarám se o to. To by šlo? Připraven. Tu. Na pozici. Pane? Ano, pane. Jasná věc. Pozriem se. Tak se pozrieme, co tam je. Co se děje? Přesně tak. Rozkazy? Když myslíte... Připravenější už nebudu. Jdu do krytu. Poslouchám.
Čekám. Dobře, jdu tam. Podíváme se, co je uvnitř. Prověřím pozici. Přesně tak. Palivové nádrže jsou v jednom kuse. Dobrá práce. Tím to ale bohužel nekončí. Teď musíme udržet linii a odrazit Rudé. Vidím nepřítele. Poslouchám. Jdu do krytu. Nepřítel! Vrak! Už jdu. Poslouchám, pane. Zaujímám pozici. Připraven. Zaujímám pozici. Připraven. Se na to. Budeš v pořádku. Poslouchám. Jdu do krytu. A tak rák, bratři! Za podpadou! Nevidím žádný pohyb. Soudruzi, ustupte! Dále už to nevydržíme. Tak ať si to paliva nechaj. Ustup! Máme to palivo. Pro Rudé to znamená konec letecké podpory. Pro nás pohodlnější cestu do Vladivostoku. Já osobně se nemůžu dočkat, až si zalezu do postele ve vyhřátém kupé. Snad se k nám ti další legionáři přidají. Jsem připraven. Dobře, jdu tam.
Thank you.